I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no. Anthony, I was just wondering what took y'all so long. Get it done. Ease up, man. Damn. Watch your head. Get out of here, you creepball bastard. This is Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. Jdeme si zabít panička. Tohoto ale bolí. Mě to taky bolí, jak tě musím pořád jenom flákat. Nebochej mě, nestřílej mě. Blbečko, přestaň. Máš hodně prachu. No, tak teďka ne. Ale pistol bych si vzít mohl. Jo, má hodně. Jo, vlastně. Ty ženská nečum. Jdu tě zabít. Jsi tu nahatá, ještě se tady budeš předstírat, jako jo? Tak to ne. Tebe tak. Přejít ženskou. Ty vogo. Musím ho dohonit. Rychle, rychle. Oh. Já ho zase vidím. Jej. Musíme ho dohonit. Musíme. Jede mašinka, kouří se jí z komínka. Jede Ty jsi už říkal se. Jedem. Jede mašinka, Kouří kamínka. do prdele. Teďka uděláme něco moc, ale moc dobrýho. Potřebuji zaparkovat auto, tady máš, bábo. Babička! Pozor! Babička si uhla. Na škole, třeba postřílím. Ty vole. Do prdele, honí mě Polda, musíme do vlaku. Já vím, jak to vyřešit. Uf. Dělej. Dělej! Tečko. Uf. Už jenom. Teď by mě ve vlaku zamknul, ne? Hej, neuděláme to nějak rychle. Press V to skip next station. Ty vole, mám právě zdičku. To je debil. No to už se vyseru. Ten je blbej ten vláček, motoráček. Véčko dáme, ne? Nebo ne? Musím utéct, nebo se asi poseru. Hele, musím rychle do vlaku nastoupit, abych to řídil. Už nemám hvězdičku, jupi. No tak rychle. Rychle, abych byl rychlej. Musím mít fyzičku. Já jsem silný, já jsem přeborník, že jo. Jo. Takže teďka si pojedeme do zlýho světa, co? Jedu rychle. Hele, vidím světlo na konci tunelu. Jak to zastavím? Do prdele. Můj vlak jede někam do prdele. Už musím vystoupit. Dojdu to někam do prdele dovezu. Ne, já to nedovezu. Už jsem venku. A loučím se s vámi a ahoj. Můj hadeček. Ne, ještě se nenaučím. Takže teda loučím se s vámi a bude druhý díl, jak na mě 12. století.
Jak na mě nabourá vlak. Ta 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 ta. Tak konec. Skleničky. Ahoj!